Takže čau, já jsem Toky. Na dnešní test tady mám Konga Gonbobs. A je to skvělá značka, vlastně děti DVček, takže bubeníc jistě ví, že nejvyšší série. A mám tady Pro Series a autorem je tady ten strajda, co se tady někde houpe, Alex Acuna, ten to celý vymyslel. A je to vlastně jeho lajna. A ty Konga jako takový jsou moc hezký. Dělají se ručně, někde v Severní Americe, je to Yasan, Natural Lacquer, barva. Blány jsou z bizoní kůže, to není úplně běžná záležitost, blány jsou skvělý, moc se mi líbí, jsou hladký a fakt cítíte ten kontakt. Těla jsou užší o něco než u konkurenčních značek, nicméně je to stále kubánská konstrukce, rávky jsou vysoko, a korpusy jsou hladký. Jedna věc, která se mi na té mechanice až tolik nelíbí, jsou tyhle věci. Je to uchycení na stojan do toho téčka, kde se dávají dva sudy vedle sebe v podstatě, a to je levnější varianta uchycení. U téhle série by to vlastně ani být nemělo. A v podstatě u každé značky se vám vlastně bude stávat to, že když budete mít Konga na stojanech nebo i na zemi vedle sebe a budete mít nekvalitní prakťák nebo stojany se budou hejbat ty koše, tak vám tyhle zámečky, ty loky budou vysekávat otlačeninga rýhy do toho sudu vedle. Nicméně tohle to bude dělat ještě daleko víc. Jo. Nevím moc, co s tím musíte se s tím nějak jako vyrovnat. Když to natočíte takhle, tak to není hezký a není vidět logo. A když to natočíte na sebe, tak vás to bude píchat do boku. Takže skvělá věc. Jinak, jak jsem řekl, ten nástroj je fakt skvělý. Je o něco těžší než konkurenční značky, ale je to daň za ten hutný zvuk, kompaktní, hladký, vhodný do studia i na pódia. Líbí se mi to. Takže v sérii vlastně jsou klasicky tři kousky. Tumba, Konga, Kinto. Ta trojice je kompaktní, dá se to ladit do různých variant, ideálně kvarty nebo tercie, podle toho, jak se vám to bude líbit. Někdy se mi stalo, že ve studiu jsme řešili, že tam vlastně dlouho něco nesedí a pak jsme zjistili, že mi Konga neladí s kontrapasem a musel jsem to celý ladit znova. V podstatě k jednotlivým bubnům. Ta Tumba, to je podle mě nejpovedenější buben série. Fakt se mi líbí ten zvuk. Hrozně se mi líbí, jak to teď zní. A Konga s tou... Tam jsem jako dlouho hledal odstín, který by mě fakt jako zajímal, nebo který by se mi líbil, ale teď už je taky použitelná. Dá se použít i na solování, jako doprovodný nástroj. A jde o to, že podle mě má delší dozvuk, než se mi líbí. Jo. Ten nástroj vlastně přeznívá o něco málo díl, tomu se dostaneme ještě. A Kinto je taky skvělý. Kinto je skvělý tom, že vlastně vyniknou slepy, zavřený slepy, všechny techniky, že jo, tóny, všechny techniky, které vlastně zahrajete, tak to Kinto to stíhá pobrat, má hrozně rychlou odezvu, má rychlý atak a je to slyšet hrozně v pohodě všechno. Celkově povedená série.